Vážení spolupčané, srdečně vás vítám v posledním březnovém týdnu léta Páně 2024. Od posledního našeho setkání uběhly téměř 3 měsíce a rád bych vás informoval o dění v našem městě. Za tuto dobu jsme pro vás udělali velký kus práce. Byl vybrán zhotovitel projektové dokumentace na lokalitu Slunečná 2 a práce již začaly. Proběhly 3 výrobní výbory a intenzivně se pracuje na projektování a přípravě pozemků pro výstavbu rodinných domů, včetně komunikací a sítí. Do 300 dnů by mělo být hotovo, včetně stavebního povolení a nově bude pro vás připraveno 24 parcel. Dále dne 13. března ve 13 hodin a 13 minut jsme podepsali smlouvu se zhotovitelem projektové dokumentace na revitalizaci naší základní školy. Do 330 dnů by mělo být hotovo. A já pevně věřím, že již na začátku příštích letních prázdnin začnou stavební práce, což přispěje k lepším podmínkám pro vzdělávání našich dětí. Výběrové řízení na zhotovitele projektové dokumentace na výstavbu bytových domů v sídlišti Družba bylo úspěšné, přihlásilo se 14 uchazečů, byl vybrán nejvýhodnější uchazeč a věříme, že bude v nejbližších dnech podepsána smlouva. Termín dokončení projektové dokumentace je stanoven na 360 dnů od podpisu smlouvy. V příštím roce chceme poklepat základní kámen výstavby těchto nových bytových domů. Další informace směřuje k přípravě a projektování bytového domu pro seniory Měšťanka 2. Byla úspěšně dokončena a odsouhlasena studie, připravuje se výběrové řízení na zhotovitele projektové dokumentace a předpokládáme, že ve druhém kvartále letošního roku zahájíme projekční práce. Máme za sebou úspěšné výběrové řízení na havarijní mosty v našem městě, konkrétně most na Hrbáči, most v ulici Amálie Kutinové a most v ulici Františka Loutského. U všech 3 mostů již probíhá intenzivní projektování. Úspěšně proběhlo také výběrové řízení na dodavatele úsekového a okamžitého měření rychlosti na ulici 1. května, které věřím, že do zahájení letních prázdnin bude v provozu. Jsem přesvědčen, že tyto kroky přinesou zlepšení bezpečnosti a kvality života v našem městě. Vážení spoluobčané, plníme v maximální míře naše plány a vize a posunujeme společně naše město dál. Děkuji všem za podporu a spolupráci při těchto projektech, bez které bychom se neobešli. Je mou povinností vás pozvat na připravované akce v našem městě. Konkrétně se již tuto sobotu 30.3. bude konat tradiční sportovní akce Ložecká desítka. Ve středu 1. května slavíme 800 let výročí našeho hradu. V neděli 5. května se uskuteční oslavy svatého Floriána. Ve čtvrtek 23. května se můžeme těšit na show Já su já se Švancim. V sobotu 25. května proběhne další významná sportovní akce Hradní okruh. Od pátku 14. června do neděle 16. června budeme slavit 60. výročí spojení Brumova s Bílnicí. A konečně v sobotu 22. června oblíbená akce Valašský triatlon. Těšíme se na vaši účast. Máme pro vás pestrý program, kvalitní občerstvení, nespočet prožitků a na své si přijdou všechny věkové kategorie. Závěrem
dnešního komentáře bych vám chtěl všem popřát požehnané Velikonoce, plné pokoje a lásky. Ať tyto svátky strávíte ve spokojenosti s rodinou a blízkými. Děkuji za vaši pozornost a přeji vám krásný zbytek dne. Váš starosta.